Ladies and gentlemen, alias dámy a pánové, 25 faktů o mně, 3. Jako kdybych něco, dámy a pánové, dělal. Kurva, to taky není ono, do piče s tím. Dámy a pánové, toto je to pravé ořechové. Dámy a pánové, dost těch šeškárniček, legrácek, o toho jsou přece moje streamy, moje, naše, vaše, z toho si vyberte, co chcete. To je pokračování 25 faktů o mně, 3, takže poslední, víc už jich doopravdy nebude. Number 1. Už dlouho nebydlím s rodiči. Number 2. Ano, již delší dobu seděl brigády, až do tohoto roku, kdy se to změnilo. Number 3. Od natáčení 25 faktů 2 jsem si oblíbil různé druhy alkoholických nápojů. Sami víte které. Mňam. Number 4. Víte, že se nechávám zásadně už stříhat pouze a jen kadeřnicí. Number 5. Od natáčení 25 faktů 2 jsem si oblíbil různé druhy alkoholických nápojů. Sami víte které. Mňam. Number 6. Lidi, ale teďka fakt bez prdele a bez legrace. Ne, nejsem panic, už jsem šukal. Preboha lidi. Number 7. Dámy a pánové, je mi 30. A stále se to numero zvedá, tedy každým rokem, nevím jak u kého, ale u mě zejména. Number 8. Za internet platím pouze a jen 300. Teďka si dělám prdel, fakticky 300, jako tenkrát. Nic se nezměnilo, to je co? Number 9. Snad plno lidí si myslelo, že se pořád utírám do stejného ročníku. Ne, dámy a pánové, já je střídám. Jako hadry, jako každý z vás to dá přeci rozum. Number 10. Dámy a pánové, už tu pravdu musím říct. Fakt číslo 10 je, že mám rád provokativní lidi na internetu. Já jsem piča, co? Veškerá videa natáčím pouze a jen na svůj mobilní telefon, na který je unboxing na tomto kanále Motorola. Number číslo 12. Je to smutné, ano, dámy a pánové, ale je to tak, ještě nevlastním SSD. Ale nebojte, brzy již pofrčím na světelné záři. A co takhle? Number 13. Pořád jsem líný, ale už méně. No co no? Number 14. Jsem prostě líný kuchtit v kuchyni jídlo. No to je úplně u mě normální. Number číslo 15. Můj cíl je žít co nejdéle, ale uvidíme, jak se nám to vyvine. Number 16. Doslova jsem alergický na psaní rukou. Pochopitelně propiskou, že jo? Přímá alergie na tohleto. Number 17. Nejsem nikterak bohatý. Ale jako vážně, fakticky nejsem bohatý člověk. Nemám na účtech miliony. Kdo taky, že jo? No, až ten jeden Čech. Ale já teda ne. Number 18. Hodně důležitá věc na streamu je přeci pivo, bez toho. Já streamovat prostě nemohu. Number 19. Ach jo, dámy a pánové, už mě prostě nebaví natáčet pičoviny na internet. No, chci vám prostě téma videama něco předat, tak už to berte tak, jak to je do prdele. Number číslo 20 je tady. Serou mě provokatéři, který o mě píší na sociální sítě lživé informace. Přeci ten pičovi nám nemůžete sami věřit. No, najdou se i takové výjimky. Vidíte. Number 21. Hodně moc miluji své kolo. Až na to skurvení šlapání.
Já vím, už to píšete, elektrokolo. Bohužel na něho ještě zatím nemám. Meny, ale budou. Number 22. Krapítko, krapítko se povyšují v práci. Number 23. Všechno, co tu říkám, je holá skutečnost. Number 24. Toho traktoristu jsem odmítl z jediného důvodu. A to je strach. Number 25. Měl jsem hodně dluhů, ale většina, tři čtvrtě, skoro všechny už jsou zaplaceny. Naštěstí. A následující lidi, dámy a pánové, poctím svým pozdravem. Takže, Vincenzo, FM Petr, Monička, Alfa Samička, Vladimír, Keddy, Malery, Vegasov, Petulka Bobrova, Artur LP, Igor Sedmík, Nightbot hraje Pitbull, Mikey CZ, Lily, Trafostanice dvojka, Kocor, Mára, všichni, co jsem zde tohleto a co se dívají, tak čau čau. Sorry lidi, četl jsem to z toho, snadně to omluvíte, fakt já mám v hlavě kompl. Jinak dámy a pánové, budu doufat, že se vám tohleto video líbilo, těch 25 faktů o mě už trojka, další už fakticky dámy a pánové nebudou. Jinak sledujte moje videa, sledujte moje streamy, dávejte mi odběr, senka dejte like, dislike, jak je ten komentář, bez tak se najde nějaká piča, která tam zase bude psat nějaký pičoviny, ale ať si užije. A to byla dámy a pánové ode mě. Z mého studia poslední informace. Děkuji všem, co jste se ještě jednou dívali, všichni vás tím pádem zdravím a zase to trošičku humornějším stylem. Tak si dámy a pánové, mějte a na streamu Čágo alias Zelená vaječňák pivo Gris Grrrr.